sedmi milí bratři a sestry, rád, že jsme se sešli v podstatě zase první neděli, ta symbolika tady musí zaznít v novém roce 2018. Většina lidí na Silvestra oslavuje něco, co nejde zastavit. Stárnutí. Patřím těm, kdo tedy ten závěr roku nějak zvlášť neprožívají, dokonce jsem pracoval, asi byli víc ještě, protože prostě to mě nebere. Nebo taky jsem potom spíš se zamýšlel nad svým vztahem k Bohu a k našemu společenství jako takovému. Nechci říci, že jde o vzpomínání nostalgické, tedy stesk po něčem minulém. Jak zpívači Nasky miluje minulé, tak to já nemiluju. Já chci jít dál, blíž Bohu, do nových věcí. Takže mám pro vás výzvu, ani pro sebe, abychom vstupem do nového roku spojili s nadějí a s výzvou. To, co se moc nedařilo, je možné v roce příštím, nebo tomto tedy, měnit k lepšímu. Já jsem četl ráno noviny a tam byl titulek Věštírny mají nabito. Věštkyně říkala, že lidi mají strach vyjít z komfortního postavení, jak jsme o tom mluvili minule tady, komfortní. A do konce února nabitý kalendáře a lidi chtějí vědět, jak dopadnou vztahy, chtějí prachy a jestli budou mít práci. A o zdraví je až na čtvrtým, pátým místě. To je zajímavé. Místo, aby chodili tyto lidé do sboru, aby se za ně křesťani modlili, tak jak to bylo zvykem v první církvi, tak oni chodí věštění. Je to vůbec možný? V církvi nevidějí nic. Žel, musím říct, jo, to je štěšina. Já jsem říkal, proč tady není zástup lidí, aby jsme jim žehnali mocné jméno Ježíš a promluvali do nich život, zdraví, finance a všechno možné, co po čem touží. No, protože církve se zprofanovali a ztratili ten driver, ten tah. Takže já se chci nejprve podívat, nazval jsem kázání tak divně, doufám, že vám to docvakne na konci, toho kázání za jeden den, jeden rok života. Za jeden den, jeden rok života. Docela zvláštní název, ale věřím tomu, že na to přijdete sami. Podívejme se na známý příběh, kdy Izrael putuje pouští. Pán, já místo slova Hospodin, prosím vás, používám slovo Adonai neboli Pán. Je to v jeruzalémské Biblii, pro mě to je příhodnější a myslím, že i trefnější. Takže Pán vyzývá Mojžíše, ať pošle průzkumnou četu do zaslíbené země, kterou, cituji, dává Izraelcům. 4. Mojžíšova 13.2. Mojžíš podle příkazu posílá z každého pokolení jednoho muže. V podstatě jde o takový vzorek celé pospolitosti, která prožívá jistou krizi. Jsou na svobodě, ale musí snášet nepohodlí na poušti. Není jednoduchý. Čemu svoboda, když se cítím blbě? Průzkumníci velkou radost tedy po zázračném přechodu Rudého moře nebo Rákosového vystřídali reptající hlasy, které sílily. Nějaký hukot se zvedal, neprotestů, rozumíte? Průzkumníci zjistili, že země dobrá, ale pro ně nedosažitelná, cituji, jenomže lid, který v té zemi sídlí, je mocný a města jsou opevněná a nesmírně veliká, takže mocní lidé, opevněná a nesmírně veliká města. Když to ostatní slyšeli, se všemi to zacloumalo a esence zklamání a frustrace, že zůstanou dál na poušti, nebrala konce. Proč? Protože přijali poraženecký postoj. 4. Mojžíšova 13.31. Nepomohlo ani to, že Káleb a Jozue mluvili opačně. Káleb říkal, vzhůru pojďme, obsadíme tu zemi, jistě se jí zmocníme. Nic na plat. Bylo to k ničemu. Celou noc probrečeli, v lidu se probudily emoce, které vedly k přesvědčení, že za to může Mojžíš s Aaronem. Staví se proti ním a říkají, cituji, kéž bychom byli zemřeli v egyptské zemi nebo na této poušti, slyšíte dobře? Buď by měli zemřít v egyptské zemi, anebo na této poušti. Kéž bychom zemřeli, opakují v tom verši. Sami nad sebou vynášejí co? Prokletí. Oni sami sebe prokleli, protože řekli nahlas do duchovní oblasti, že touží zemřít na této poušti, když už ne v Egyptě. Je to vůbec možné po tom všem, co s pánem zažili? No žel, je to možné.
Nevíra v Boha a jeho moc je silnější než důvěra v to, že jim Bůh opět pomůže, než je důvěra ve vyřčené Boží slovo. Řešení vidí, že si zvolí nové vůdce a vrátí se do Egypta. S prosíkem, hezky zpátky do otroctví, tam, kde nevládne pán, ale egyptští bohové. A v této chvíli se dostává Mojžíšovi zároveň podpory dvou statečných mužů, Jozua a Káleba, kteří mají mentalitu, rozumějí způsob myšlení, mentalitu vítězů. Otázka, do nového roku bychom měli naskočit na mentalitu vítězů ještě ve větší síle. A ti to říkali, cituji, je to 4. Mojžíšova 14, 6 až 9, a domlouvali celé pospolitosti Izraelců. Země, kterou jsme při průzkumu procházeli, je země převelice dobrá. Jestliže nám Hospodin bude přát, uvede nás do této země a dá nám ji. Je to země oplývající mlékem a medem. Nechtějte se přece bouřit proti Hospodinu. Nebojte se lidu té země. S nimi je jako chleba. Jejich ochrana od nich odstoupila, když to s námi je Hospodin. Nebojte se jich. Jak víme z pokračování příběhu, lid chtěl tyto hrdiny víry kamenovat. Troufli říká takovéhle věci. Rozumíte? To nenechalo ovšem pána chladným a říká Mojžíšovi jednu zásadní věc. Cituji, jak dlouho mě bude tento lid znevažovat, jak dlouho mi nebude věřit přes všechna znamení, která jsem uprostřed něho konal. To přece oni zažili mnohé divy a zázraky předtím. To nepomohlo. Oni dostali strach, mentalita vítězů je v čudu a přijali mentalitu poražených, slabých. Přitom měli Boha nejmocnějšího nad všechny bohy. Nakonec pán lidu odpustil, když už je chtěl sehltit a tak dále, nebo to rozvádět. Bohu prostě došla trpělivost s malou vírou ustrašeného lidu a Mojžíšovi řekl, co později také splnil, cituji, proto žádný z mužů, kteří viděli mou slávu a má znamení, jež jsem činil v Egyptě i na poušti a pokoušali mě už alespoň 10krát a neposlouchali mě, nespatří zemi, kterou jsem jim přísežně zaslíbil jejich otcům. Nespatří žádný, kdo mě znevažoval. To je hrozný a je to skutečnost, že všichni na té poušti nakonec zahynuli až na toho Káleba a Jozua. Ti vstoupili do zaslíbené země, Jozua dokonce jako vůdce lidu po Mojžíšovi. To je příběh biblický, starozákonní. V celém příběhu na nás vystanou dvě podstatné věci. Za prvé neposlušnost vůči pánovým výrokům a za druhé nevíra v Boží pomoc. Jinými slovy, to řeknu do češtiny soudobé. Je to nepřijímání Božího slova a zpochybňování Boží moci. Do nového roku můžeme přijmout povzbuzení, abychom dbali na základní hodnoty víry, které spočívají právě tady v tom. Takže za prvé rozvíjejme vztah s Bohem. Izrael nemusel být na poušti 40 roků. Nemuseli tam živořit. Mohli žít naplno se vším, co k požehnanému životu patří, ale svou neposlušností a nevírou dostali možnost zůstat tam, kde se jim tolik nelíbilo. Vždyť oni si to zavinili sami. Bůh jim dal zemi a oni ji nechtěli, protože se báli. Nevěřili, že jim pomůže, že porazí ty obyvatelé v té zemi, kteří tam byli. Neměli sílu jít do lepšího, do země, kterou jim pán přál a měl pro ně připravenou. V podstatě odmítli krásný vztah s Bohem. Měli dostatek důkazů o Boží dobrotě a zachraňující moci. Čteme 10krát, no tak já tomu věřím doslovně. Zažili 10 mocných zázraků, mohli bychom možná najít Biblii. Určitě, jak vole, voda vytryskla, vrafili misi ze skály nebo a tak dále. Tak tam je mnoho takových věcí, které zažili. Ale ono jim to nepomohlo a prostě nepostoupili ve své víře ani o krok. I když zažívali ty projevy té Boží moci a té dobroty. Mnohým věřícím stačí prožít celý život jinak, než jim pán Ježíš svým zaopatřením připravil. Vidí zjevení jeho slávy a moci, ale přitom zůstávají slepí a nepřijímají skutečnost, že Bůh jedná i dnes stejnou moci jako dříve. Berou věci příliš rozumově. Každý z nás v tom minulém roce prošel nějakým duchovním vývojem. Buďme rádi, že s námi Bůh nepřestal jednat. A buďme rádi, že nám chce dát víc, než doposud máme. Vzpomínám si, že jsem na Silvestra v roce 1970, to je už pravěk pro mnohé, ve svých 13 letech
Před spaním se modlil, byla to taková, já jsem byl ještě jako nevěřící, taková modlitbička asi na 5 vět, děkuju ti za rodiče a děkuju ti za zdraví a nevím co ještě. A tam jsem potom plác jednu věc, kterou jsem nechtěl, ale nějak ze mě vyšla, že prostě v tomhle roce chci uvěřit. Tak já jsem v té modlitbě na Silvestra, to si pamatuju jako dnes, ležel jsem na vládě v našem dětském pokoji a tohle jsem řekl, že bych chtěl v tomhle roce jako Pane Ježíši v tebe uvěřit. No a tak jsem to prohlásil a ono se to stalo. Ale já nevím, proč to ze mě vyšlo, to nebylo vědomí. No, Duch Svatý mě pracoval a 2.8.1970 jsem skutečně vydal svůj život Pánu Ježíši a stal se Boží dítkem. A když se podívám dozadu, na těch 47 roků života ve víře, tak jsem rád, že se nedostavila duchovní stagnace. Když jsem narazil na pomyslný, teď mluvím o sobě, ano, na pomyslný strop, který mě nechtěl pustit dál, to znamená blíž k Bohu, a k novému svěžímu duchovnímu růstu, tak jsem byl konfrontován s mým přístupem k Duchu Svatému. Ten jsem musel z gruntu změnit. A najednou se objevily dosud netušené horizonty duchovní zaslíbené země. Teď nemluvím o zemi fyzické, ale o duchovní zaslíbené zemi. O zemi, kterou měl pro mě Pán Ježíš připraveno. Ale já jsem do ní nebyl schopen vstoupit, protože jsem měl blok vůči Duchu Božímu. A najednou se to tedy změnilo. Duch Svatý nikoho od Pána nebude odvádět, ale naopak uvádí do osobního vztahu s Bohem. Možná se trochu neskromně považují za písmáka, no, nevím. Některé postoje jsem musel přehodnotit a zjistil jsem dvě základní věci, které nás uvádí do té duchovní zaslíbené země, která byla lidu na poušti zapovězena a je potřeba teda za prvé věřit Božímu slovu a za druhé mít víru na viditelná znamení Boží moci. Chceme-li zkratku, tak mít víru na zázraky. Teď mám další bod, víra v Boží slovo. Když se vrátíme k tomu našemu biblickému příběhu na té poušti, tak vidíme, že Jozue a Káleb měli radikálně jiný postoj k tomu, co viděli na výzvědné výpravě do zaslíbené země. Měli jistotu, jinými slovy víru, ale hraničící s jistotou, že jim Pán pomůže, že ač vojensky nezdatní, zaberou zemi podle Božího slíbení. Oni prostě nepochybovali k tomu, co Bůh řekl. Pán zázračně a nadpřirozeně pomáhal a oni to vnímali a věřili, že to bude pokračovat, ale ostatní dostali strach. Dívali se na věci, na situaci rozumově, bez té víry. Biblia je verš, který je, jak se říká, provazený. Cituji, Ježíš Kristus je tentýž včera i dnes i na věky. Je to Židům 13.8. Je příznačné, že tato slova jsou určena věřícím Židům, kteří dobře znali historii svého národa. Pro nás platí taková jednoduchá výzva. Jestliže Bůh pomáhal v minulosti, zasahoval do životu svých následovníků mocnými činy, bude to dělat i dnes a neskončí s tím ani v roce 2018. To je moje víra. Ten verš se dá vzít en bloc bez teologie, bez jakéhokoliv výkladu. To je prostě Boží slovo. Jestliže tedy se postavím ve víře na tomto verši a Bohu řeknu nějaké konkrétní věci, situaci. Pane můj, ty jsi stejný ve své síle a ve svém přemýšlení, jako jsi byl v minulosti, tak věřím, že zasáhneš svou mocí i teď. To je můj takový přístup k té věci, k té situaci. O tom, že to musí být v souladu s Boží vůlí, ta moje prosba nebo vyhlášení, nebo s jeho charakterem, zjeveným v písmech, se nemusím ani zmiňovat, to je přece samozřejmé. Schválně jsem nepřečetl kontext tohoto verše, který jen potvrzuje, že není potřeba nějakého dalšího hlubokého výkladu a cituji tedy tu pasáž Židům 13, 5b až 7. Vždyť Bůh řekl, nikdy tě neopustím a nikdy se tě nezřeknu. Proto smíme říkat s důvěrou, Pán při mě stojí, nebudu se bát. Co mi může udělat člověk? Mějte v paměti ty, kteří vás vedli a kázali vám slovo Boží, myslete na to, jak dovršili svůj život a následujte je ve víře. Židům 13, už jsem říkal 5.7. Ve epištole k Židům mluví, já věřím tomu, že epištole k Židům psal apoštol Pavel. Je v Biblii náznak, který je skoro jasný, ale nechci to říkat s nějakou jistotou. Já tomu věřím, že to psal apoštol Pavel, takže apoštol Pavel psal k Židům,
kteří konvertovali nebo přestoupili z judaismu do křesťanství. A teď se u nich projevila slabost víry. Víte, oni to neměli jednoduchý. Mnozí neustále tlak rodin a celé té židovské pospolitosti, ve které dosud žili, neustále ztrátu tradice a vraceli se zpět k judaismu, k rituálnímu zákonu. Apoštol je pozbuzuje, ať se těžkosti nebojí, že jim Bůh opět pomůže, tak jak pomáhal jejich otcům, a že bude pomáhat i budoucnosti, jak vytrvají v křesťanské víře a neodchází ze sboru. To je prostě kontext. A je to úžasné, že můžeme se na tomhle verši, na tomhle božím slově i takhle postavit do nového roku a promluvovat do těch situací, které přijdou do našeho života, slovo víry, že Pán Ježíš má tu moc nám pomoci a že je dobrý a proto nám chce pomáhat samozřejmě, když to je v souladu s jeho vůli, jak víme. Za třetí, teď je víra na viditelná znamení boží moci. To není tak jednoduché. To se musí trénovat. Chci vás pozbudit, abychom brali a využívali všechna zaslíbení, která v písmech máme. Existují zaslíbení za prvé pro věčnost a za druhé existují zaslíbení pro současný život. Já jim říkám výdobytky Kristova kříže, to je obecný název. Pán Ježíš nám svou obětí na Golgotě dal víc, než si bereme. A to je určitý fakt. Uvedu pro mnohé kontroverzní závěr Markova evangelia. Budu číst Marek 16, 17, 20. Ti, kdo uvěří, budou provázet tato znamení. Ve jménu mém budou vyhánět démony a mluvit novými jazyky. Budou brát hady do ruky a vypílí něco smrtícího, nic se jim nestane. Na choré budou vzkládat ruce a uzdraví je. Když jim to Pán řekl, byl vzat vzhůru do nebe a usadl po pravici Boží. Oni pak vyšli, všude kázali a Pán s nimi působil a jejich slovo potvrzoval znameními. Jinými slovy těmi zázraky. Když se na jednom zhromáždění starších křesťanských sborů zeptal můj švagr Joška Holubec, přednášejícího bratra ze Slovenské církve bratské, na to, co říká na zaslíbení z Marka 16, 17, 18, tak mu odpověděl, že to v původním textu Bible nebylo a bylo to dopsáno později. Tím v podstatě zametl tento text pod koberec, v podstatě jako boží slovo podřadného významu, které nemůžeme brát vážně. Je to vůbec možné? Taková odpověď? Žel. To je velmi nešťastná argumentace. Obecně se dá říci, že jde o účelovou snahu vyvléct si se z očekávání božích zázraků v církvi. Vyvléká se z toho očekávání, protože je tam ta malá víra na tyto věci. Zjistil jsem, že křesťanské myšlení mnohých věřících ovlivňuje učení dvou významných mužů. Prvním je svatý Augustin a druhým je Jan Zlatoustý. Ti doslova rozhodli o 8. verši z 12. kapitoly 1. listu ke Korinským, cituji, láska nikdy nezanikne, proroctví to pomine, jazyky ty ustanou, poznání to bude překonáno, že tedy mluvení jazyky už není potřeba. A viditelná znamení, která provázela boží slovo, zjistované prvními generacemi křesťanů, už taky nejsou potřeba. Podle nich křesťanství vítězně prorazilo do světa a účel mluvení v cizím jazyku a očekávání boží zázraku, jak se říká, vyšumělo do ztracena, už jako není potřeba, už to utichlo. Jsem to citoval jednou Lukášovi z Tejskovi, mě řekl, jazyky utichnulo, že neby. Jsem zůstal omráčený. V době, když jsem ještě jaksi byl na té druhé straně myšlení, v podstatě musím říct, že má kus pravdy. Tak, pardon. Tak, ta odpověď, které se dostalo mému švagrovi, má vážnější důsledky, než jsme si ochotni připustit. Je zde totiž ta snaha otupit víru na zázraky a působení boží moci v životech dnešních křesťanů. A to je tak... V podstatě jde o vyřazení role Ducha Božího z celého procesu kanonizace písem, protože vlastně oni spochybňují tím výrokem, že ta Bible je teda pravdivá svým způsobem. Já jenom připomenu, že proces kanonizace nového zákona nebo písem jako takových znamená, proces kanonizace znamená standardizace, já to vysvětlím. Kánon je řecké slovo, pardon, slovo kanon je z původního řeckého slova kanon, jako dělo, jako bio, to kanon slovo. A označuje normu, pravidlo nebo měřítko. V křesťanství označuje kanon závazné spisy Bible.
V prvních třech stoletích po Kristu kolovalo mezi křesťany přibližně 200 různých evangelií. Já jsem četl třeba evangelium Tomášovo, ale Petrovo je a jejich mnoho. Z nich byly nakonec do Nového zákona vybráno kolik evangelií? Čtyři. Celý proces kanonizace, tedy vybírání, co je pravé Boží slovo a co je už jako i s lidským myšlením, a tedy neúplně pravé, tak ta probíhala v místních sborech v první církvi. Oni četli ty epištoly, ty dopisy, četli evangelia a sama církev během těch několika staletí, asi 300 let, prostě rozpoznala, co je z ducha Božího a co už z ducha Božího není. A ta kanonizace byla dokončena a v roce 367 to byl Anastasius Alexandrijský, který předložil soupis kanonizovaných textů, které máme dneska v Biblii. No. Jinými slovy, nebyl to ten Alexandr, Anastasius, ale Alexandrijský, ale byli to křesťané, kteří sami rozpoznali, co je z ducha Božího. Byl to právě Duch Svatý, který vedl věřící v prvních zborech a staletích, aby rozpoznali, která evangelia a epištoly jsou inspirovány tedy Bohem. Cituji, veškeré písmo je vdechnuté Bohem a je na nejvýš užitečné, vyučuje nás a usvědčuje, napravuje a vychovává ve spravedlnosti 2. Timoteovi 3.16. Je to tedy Bůh dodal lidem slova, která chtěl uchovat a zaznamenat. Když půjdeme k hlubšímu poznání, tak autorem Božího slova je Bůh pomlčka Duch Svatý. Cituji apoštola Petra, žádné proroctví v písmu nevzniká z vlastního pochopení skutečností. Nikdy totiž nebylo vyřčeno proroctví z lidské vůle, nýbrž z popudu Ducha Svatého mluvili lidé poslaní od Boha. Z popudu Ducha Svatého mluvili lidé poslaní od Boha a psali věci, které vůbec nerozuměli. To je na tomto zvláštní, třeba proroci ve Starém zákoně. Jestliže někdo z věřících dneska chce zpochybňovat pravost a celistvost písma, tak se pouští na velmi tenký led. Když víme, že to byl Bůh, kdo řídil a vedl lidi k tomu, co mají napsat, nemáme kritizovat či rozebírat pravost písem. To bychom museli také vyškrtnout příběh o Ježíši a cizoložnici z 8. kapitoly Evangelia Janova, která tam taky původně nebyla. A možná i další věci z Bible. Nejsem znalec v tomto oboru, nechme to vědcům a pojďme dál. Pán Ježíš nám jasně říká, kdo nás vede pochopení Bible. Cituji, avšak utěšitel, ten Duch Svatý, kterého Otec pošle v mém jménu, ten vás naučí všemu a připomene vám všechno, co jsem vám řekl, Jan 14:26. Ježíš tady říká učedníkům, že od nich brzy odejde, ale Duch Svatý, kterého pošle, jim pomůže vzpomenout si na vše, co Ježíš vyučoval, aby to mohli později zaznamenat, aby tomu mohli rozumět, aby to mohli šířit, aby v té síle Ducha Božího do toho vůbec šli, protože to byla věc, kdy byli za to bití, pronásledování, měli hlad, věznění a podobně, když víme skutky apoštolské a podobně. Tak, Marek 16, 9.20 jako takový byl vytvořen, jak jsem vypátral, snad jako součást dalšího díla křesťanského ve stylu jakési harmonie evangelií z největší pravděpodobností ve 2. století po Kristu, někdy kolem roku 150. Byl připojen k Markovu evangeliu někým, kdo se domníval, že tento text potřebuje lepší zakončení. Ale víte, já mám něco řekl, já jsem, když jsem to slyšel od Ježky, tak jsem nad tím přemýšlel, já jsem si říkal, sláva Bohu, že to tam je. Sláva Bohu, že tam je ta zmínka Marek 16, 9.20, protože to dokazuje, jak žila první církev. Že to bylo úplně normální, když se o tom takhle psalo v křesťanském spisku. Budu parafrázovat zaslíbení Marek 16, 17. Zde vidíme tu běžnou praxi první církve, kterou jsme my díky svatému Augustinu a Janu Zlatoustému opustili. Věřící mluvili cizími jazyky nebo jinými jazyky, vymítali démony v mocném jménu Ježíš, protože si byli vědomi toho, že mají nad nimi v jeho jménu autoritu. To je to braní hadu do ruky. Dále přijali zaslíbení, že vypili něco smrtící, o nic jim nestane. V tomto zaslíbení můžeme vidět také ochranu před smrtelnými a sužujícími chorobami. Poslední zaslíbení je v tom, že budou klást ruce na nemocné, kteří budou uzdraveni. Aleluja. Budou uzdraveni. Mnohým dnešním křesťanům to zní spíše jako hrozba víry. Do toho se pouštět nás rozum nepustí. Nemůže dovolit vymítat démony. Jen Pán Ježíš mohl. A tak dále. Možná si vzpomenete na všechny ty věci, které jsme slychávali.
to, že se tomu vyhýbají a v podstatě tomu nevěří, je pravdou. Ale já nikoho nechci, to není kritika, prosím vás, já se snažím rozebrat tu situaci, ten text a trošku něco k tomu říct. Všimněme si, že zasvěcení neplatí jen pro apoštoly nebo významné křesťany. Platí pro každého, tam je napsáno, ty, kdo uvěří, budou provázet. Ne apoštoly a nikoho. Ty, kdo uvěří, budou provázet toto vnější znamení mé moci a pomoci. A já si pamatuju, že jsem četl Tacitus, psal, nebo teď nevím, neberte mi za slovo. Jeden z těch autorů v té době, kdy žil, kdy byli první křesťané, tak psal, aby nezabíjeli nějakým úředníkovi tolik křesťany, protože jsou dobří k tomu, že chodí k ním se uzdravit. Římani. Když jim chodili domů za, no, pro modlitbu, no dneska to dopadlo tak, že chodí k věštinám. No, k věštcům a nejdou křesťanům, protože církev ztratila moc. Církev ztratila prostě ten drive, který měla mít a ztratila ho prostě. No. Tak nic, máme se ze závěru Markova evangelia tedy radovat a pokračovat v tom, protože Ježíš Kristus je ten týž včera, dnes i na věky. Jeho pravice přece není ukrácená. On nám neřekl, že to je jenom pro první křesťany a ty potom už ne. Tam to není vůbec napsané. To znamená, že my se toho nemáme bát. Máme v tom růst a máme růst současně tím v poznávání Boha, že je živý, jednající tady a teď na základě modlitevy víry. Já pak řeknu nějakou praxi trochu, aby to nebylo na teorie. Tak když se vrátíme do toho příběhu, tak vidíme, že oni nevěřili tomu, co říká Bůh. A nebyla uvolněna ta Boží moc pochopitelně. Já například, teď se dám do té praxe trochu, když se modlím, víceméně denně, taky nikdy vynechám z nějakých důvodů, ale z pravidla denně, tak já vyhlašuju Marek 16, 17, 18 nad mým životem a nad životem mé manželky. Vyhlašuju prostě do nebeské oblasti tady ty věci. Je to úžasný a věřím tomu, že to má svůj význam. Neuvěřitelná slova lze brát také doslovně, ale i aplikačně. To znamená, braní hadu do ruky znamená autoritu nad démony ve jménu Ježíš. A vypíli, co smrtícího, cituji, nic se jim nestane, lze aplikovat na to, že nás krev Krista a jeho oběť ochrání před těžkými a nevylečitelnými nemocemi. V prosinci roku 2015 jsem vypil omylem na ex, kloktadlo, jox, koncentrované. Malou štamprli jsem do sebe oklopil, když se manželka otočila, aby to neviděla, jenže ona vyměnila krabičky, já jsem to potřepal pěkně, aby to bylo hustý. Nalil jsem si jox, ono to je stejná barva jako ty kapky proti kašli. A já jsem chtěl být rychle zdravý, tak jsem si nalil větší množství těch kapek, teda, jo. Až se otočila, tak jsem nám oklopil. Teď takový studený, mě to studilo, to, co je, to jo. Koukám a teď jox. Já jsem jí to řekl a ona volala hned, samozřejmě strach jako hrom. Volala to, Vojto, na Bojišti, kde to je v Praze, ulice na Bojišti. Toxikologický centrum. No vidíš, tam je toxikologický centrum, nebo středisko, kde když máte, vypijete nějaký sajrajt, tak tam máte zavolat a oni vám řeknou, jaká je první pomoc. Tak ona mluvila snad 10-15 minut, to bylo, nejhorší varianta byla, že skončím na dialyze ledvine. Jako, co se může stát, jo? Já jsem teda, díky tomu, že jsem už asi rok to vyhlašoval denně tady ty věci, Marek 16, 17, 18, tak jsem prostě byl v totálním klidu, jo? Mě to vůbec nevadilo, jo? Jestli budu nemocný nebo co se stane, tak hned, že musíme dousít, tak tam byl Lukáš. Tak Lukáš řídil a jeli jsme, tak já jsem byl pořád v pohodě a když jsme přijeli do Ústí, tak jsme šli na příjem a tam už oby věděli. Tam už byla hláška z toho toxikologického střediska, že přijde do mě, až tady vypil jox. Víte. No a tak teď tam přišel nějaký chirurg, takže poslal mě na internu. Pak tam přišla doktorka za 10 minut, tak mě vyslýchala co a jak. A poslala mě ještě na ORL, tak jsem tušil, že bude výpak žaludku. To se mi nechtělo, ten mobil byl moc dobrý. Ne, to by ti měli asi... Cože? Koukli by se do té... No tak bych kolega hladici prostě, no. Do toho se neměl vůbec chuť. To se mi nechtělo, tak jsme odjeli domů. Ve víře tedy, že jsem chráněný proti strtícím účinkům tady toho joxu. A večer po pěti už jsem hrál fotbal na gymnáziu v tělocvičně. Takže chvála Bohu. To je prakticky příklad. No samozřejmě, teďkom tady určitě vám se může honit v hlavě. No jo, Vašku. Haha. Ale ty nejseš alergický na jod. Protože kdybys byl alergický na jod, tak bys to prožil trochu jinak. A nebo, teď se tam můžou řadit rozumové argumenty.
Ale já osobně, já jsem to bral jako vyslyšení prozeb. Můžete si myslet, co chcete. Já jsem to bral jako vyslyšení prozeb, že jsem vyhlašoval každý den, tedy, že když vypiju něco smrtícího, nic se mi nestane. Samozřejmě nebudu chlastat kyselnou sírovou, abych demonstrativně dokázal, toto je Boží slovo, to je nesmysl. Byla provokačka na Boha, to se nedělá. Ale můžu to aplikovat na ty choroby nevylečitelné a smrtelné, takže ty můžeme ve jménu Ježíš odmítat a vyhlašovat, že zůstaneme k sytosti dnů a že se nás to nedotkne. Tak. Chci vás tedy pozbudit, aby jsme věřili Božímu slovu a nebáli se toho. Pak poslední věc ještě se zmíním a už skončím. Protože někteří křesťané nebo mnozí neberou ten závěr toho Markova evangelia vážně, tak mají argument, že když tam je zaslíbení, že budeme klást ruce na nemocné, kteří budou uzdraveni u toho Marka. A argumentují tím, že to neexistuje, protože je tady Jakub, 5. kapitola, verš 14. a 16. Já to přečtu, jo. Je někdo z vás nemocen, ať zavolá starší církve, ti ať se nad ním modlí a potírají ho olejem ve jménu Páně. Modlitba víry zachrání nemocného, to je důležitý. Pán jej pozdvihne a dopustili se hříchu, bude mu odpuštěno, vyznávejte hřích jeden druhému a modlete se jeden za druhého, abyste byli uzdraveni, velkou moc má vroucí modlitba spravedlivého, tedy v Kristu. Prostým gramatickým rozborem textu zjistíme dvě možnosti. Za prvé, modlí se starší a modlitbu víry potvrzují mazáním olejem. Jde o symbolický úkon, kdy se ta modlitba zapečetí tím úkonem, to mazáním olejem, aby nemocný zůstal ve víře Boží uzdravující mu moc. A za druhé, je zde výzva, jestli jsme dobře poslouchali, ať se modlí, cituji, jeden za druhého, abyste byli uzdraveni. Pokud by modlitba za uzdravení byla výhradně svěřena jen starším bratřím, pak by tam bylo napsáno, parafrázuji, ať se starší modlí za druhé. Jenže to tam není. Tam je výzva, modlete se jeden za druhého. Tady máme dvě možnosti. Jedna možnost je modlitba staršího nebo starších a mazání olejem, a druhá je modlitba kohokoliv z věřících lidí za uzdravení. A to koresponduje i s tím Markem. Já už teď skončím s tím, s tou teorií a jenom řeknu poslední věc a takovou na závěr bych chtěl říct, aby jsme do tohle roku vstoupili s takovou chutí víc věřit. Víc věřit jak Božímu slovu, tak tedy i tomu, že jedná v našich životech a že jednat bude ještě více, než jednal s námi v roce minulém. Já bych dal ještě jeden poslední příklad. Pamatujeme si všichni na Helenu Lorenčíkovou. Loni v koncem jara lidi svobodovi přivezli, nebo já konkrétně myslím, do zhromáždění. A bylo řečeno na konci zhromáždění, že má rakovinu. Že jí diagnostikovali rakovinu na ledvinek. A my jsme se za ní všichni víceméně modlili, skládali jsme na ně ruce, modlili jsme se jeden za druhého ve víře a modlitba spravedlivého má velkou moc. A pak přišla teď nedávno, někdy v říjnu, myslím to bylo, viď, k nám jako před barák a my jsme odjížděli do sboru. A já jsem si myslel, že jdu do obchodu, měla batoh na zádech, ona chodí tam z té ubytovny, pendluje s batohem, tak jsem jí nic jako neříkal, jako jsem si, no, a ona tam zůstala snad u baráku, já jsem přijel z auta z garáže, koukal, že tam stojí, říkal, tak co, že půjdeš s náma do sboru, no, že jo, a cestou nám říkala neuvěřitelnou věc. Přijela do Ústí, do nemocnice, přijeli tenkrát, a rakovina se nekonala. Poslali za 14 dní domů. Žádný hradec nebyl, žádná operace nebyla. No, takže toto nás má pozbudit, a to neříkám proto, abych tady machroval, nebo tady se nějak upřednostňoval před kýmkoliv, to vůbec ne. Ale chci to říct jako pozbuzení, proto aby jsme v tom novém roce do toho šli ještě víc, aby jsme se toho nebáli. Já už jsem to tady říkal, já jsem zjistil, že čím víc se modlím za uzdravení i doma, sám, kdy je tma, když jsem v té ložnici sám, tak tím víc se dějou ty divy a zázraky kolem je i v mém životě. Takže v tom musíme růst, musíme to cvičit, musíme do toho vstoupit. Když do toho nevstoupím, no tak se to nic jako nemůže stát. A Bůh se chce oslavit, Bůh se chce zjevit ve své moci a slávě v našich životech. Ale na nás je, aby jsme prostě do toho šli. Takže za jeden rok, za jeden den, 40 dnů byli na výzvědách. A za jeden den
jeden rok na poušti. Pochopili jste, co tím chci říct? 40 dní celá přechod poušti. Prostě nenechme si utýct život s Pánem mezi prsty. Pro náš rozum, pro naši neochotu vystoupit z komfortního postavení. Mě šokovalo, že ty lidi chodí k věštěcům, do věštíren, ani nechodí do církve. Co by tam taky dělali, co by tam našli? Rozum. To se nesluší a tam se říčilo. Rozumíte, tak to, já děkuju za pozornost, protože vnímám, že to je náročný, jo? Je to teologický, já vím, ale někdy to zaznít musí, nebo by mělo. Tak ti, Pane, děkujeme za to, že ty nás v tom novém roce chceš znovu podepřít, že nás chceš znovu nést, že nás nikdy neopustíš. Je Boží slovo jasně napsáno, neboj se, já jsem s tebou a ty, Pane, sám jsi, ty jsi ten všemohoucí. Ty jsi včera, dnes jsi na věky stejný, ty se nezměnil a nějaký svatý Augustin nebo Zlatoustý, mě v tom nezabrání, abych ti věřil. Abych ti věřil naplno, abych věřil k tému slovu. Děkuji ti za veškeré zkušenosti, které jsme měli. Každý z nás, věřím tomu, že každý z nás má nějakou zkušenost se zásahem Boží moci ve svém životě. Tak ti za ně děkujeme, toužíme po nových, toužíme po dalších, ne proto, aby jsme se někde ukájeli nějakýma zkušenostmi, ale prostě, aby jsme si prožili ten život takový, jaký nám přeješ, aby jsme v té zaslíbené zemi skutečně byli, aby jsme do nich vstoupili, aby jsme si ji užili, než odejdeme na věčnost, aby jsme využili prostě toho, co se nám vydobil na Golgotě a vzali to plnými hrstmi. Tak my si to, Pane, bereme. Bereme si veškerá zaslíbení, jak ta pro nebe, tak ta pro současnost a děkujeme ti za ně z celého srdce. Duchu svatý, osvětli nám toto slovo, docvakni nám to v hlavě a myšlení, aby jsme pochopili, že to je často jednodušší, než se zdá. A tak ti za všechno děkujeme a oslavujeme tvé svaté jméno, Pane, že žádáme si ve tvém jménu a moci tvé krve navzájem, protože jsme královské kněžstvo. A tak máme k tomu plné právo ve tvém jménu žádat jeden druhému. Tak ti za to děkujeme a přijímáme tvé požehnání do našeho života. Amen. Amen.